Nové operační sály mají ortopedové v Náchodské nemocnici. Původní prostory sloužily více než 30 let a už dávno nevyhovovaly hygienickým standardům a jejich provoz byl doslova na hraně. Nebyl zde vstupní filtr pro pacienty, který dneska máme, nebylo zde zázemí pro personál, to znamená hygienické zázemí, filtr pro personál byl nedostačující. Jak vidíte, tak nové sály mají supermoderní vybavení, elektroinstalaci, vzduchotechniku, operační lampy. Počítá se s nimi už i v miliardovém areálu, který by měl být hotový do 3 let. Samozřejmě nové operační sály budou v tom komplementu, který stavíme, ale i tady je dopředu počítáno s tím, že tyto prostory se nezruší po těch 2,5 nebo 3 letech, ale že budou dále využívány jako operační zákrokové sály. Lékaře teď čeká 6měsíční zkušební provoz. Operace na nových sálech bude pro pacienty především bezpečnější. Já mohu říct jakoby jednoduché číslo, že my ročně uděláme zhruba kolem 250 totálních endoprotéz, což jsou plánované operace, zbytek jsou samozřejmě úrazy ortopedické a tak dále. To znamená, těch operací tady probíhá denně kolem 3-4. Ten projekt nebyl levný, stál nás více jak 20 milionů korun a je to prostě důkazem toho, že Náchodská nemocnice funguje a bude fungovat i v době, kdy se bude rekonstruovat. Nové sály teď čeká generální úklid a sterilizace. První operace jsou naplánované na začátek příštího týdne.